LSD. Jedeme od začátku nebo tam, kde jsi skončil? Jedeme tam, kde jsem skončil, protože se mi dneska před streamem, nebo na začátku streamu, podařilo najít místo, kde jsem... Fuck! Ono ne, že by to bylo nějak děsivý, ale vždycky, když se před vama objeví, tak je to takový jako... On mě chce vykuchat z prdele! No, já se omlouvám. Z toho nedělejte, prosím, citát. Wow, yes. Welcome, my friend. Please, suck me. I got the suk. Wow, teď jsme zase v planetáriu, nebo... V něčem takovým, a s takovýma texturama to vypadá hodně jako... drsně. Wow. Tak toho to je fakt cíla. Ano, takhle vypadá planetárium, když si vezmete hodně LSD. Líbí se mi, jak se... jak časem vlastně... Čím víc tu hru hrajeme, tím zajímavější jsou ty textury. Jak možná víte, tak tahle hra má různý jakoby sety textur, který používá, když náhodně generuje. A máte tam vlastně nějaký ten šťastný, máte tam kanji, kde je všechno popsané těma slovama, máte tam nějaký ty negativní a pak tohle je, pokud se nepletu, sexual, kde ty sexuální jakoby textury jsou složený z různých fotek lidí. A ten zvuk je úplně wow. Ale nevím, úplně co je tady na zemi. To jsou taky sexuální textury, vzrušuje vás to? Hm? Řekněte mi, vzrušuje vás tento obrázek? Honíte si pod lavicu. Ty textury. Tohle jsem pokud... Mám pocit, že tohle jsem ještě ani neviděl. What the fuck? Wow. Tohle by úplně... Některý screeny z téhletý hry jsou úplně jako vaporwave, to by si prostě mohlo používat jako nějaké vaporwave. Ok, nemusíte spamovat jakom do chatu prsa, prosím, nespamujte do chatu prsa. Já vím, že jakmile řeknu ne, já vím, že když jsem někomu řekl, že nespamujte do prdele. Já na to mrdám, hoši, já na to mrdám. Mí uši i smrtví a já se omlouvám na ksty. Já jsem nechtěl, já příště budu řvát stranou od mikrofonu. WTF? WTF? Ale ne! Tohle se mi stalo snad jenom jednou. To jsme skočili právě teďkom sebevraždu. Skočili jsme z mrakodrapu. A to není úplně až tak častá věc. Těch teorií může být víc. Aha, sexuální textury. Teď máme vážně 100% sexuální textury. Vidíte toto? To je prdel, přátelé. Přátelé, toto je prdel. Věřili byste tomu? Jde o prdel. Co je toto na zemi? O, to je jazyk. Toho to úplně nechápu, co to je. To má být jako nějaký otvor, nebo... Nevypadá to úplně sexy, já nevím jak vy. Možná z toho máte jako vlhkost, ale já úplně asi ne. Viděli jste toto? Z dálky úplně vypadalo úplně tak jako creepy, jak svině úplně takové jako... já tě upeču a sním a najednou, já tě znásilním, To je to, protože nikdo ani neví, jestli je vůbec Greyman negativní, co když Greyman naopak znázorňuje něco pozitivního, to víceméně nemůžete úplně nějak jako říct. Tak v těch planích se většinou nic moc až tak úžasného neděje, jsou tady jenom takový zajímavý obličeje. Což hodně připomíná některé obrazy, který dělal právě Osamu Sato do některých svých sbírek. Ne, že bych ho úplně jako zbožňoval to, co on dělá, ale něco málo jsem viděl a není to až tak špatný. Některé ty sny do té hry neuměli zpracovat. Ano, to je pravda. Dali do té hry jenom část snů z té knihy, protože kdyby tam dali všechny, tak nejenom, že by některý neuměli zpracovat, ale hlavně by jim to trvalo strašně dlouho. Takže vlastně každý to místo je místo, ve kterém se odehrávaly některý sny nebo některý sen. Jo? Nejsou tam rozhodně všechny. Zkuste si to přečíst a najdete tam fakt hodně snů, který tam... já jsem se teď díval na chat a nevšiml jsem si ho. A všiml jsem si jenom, jak to zablesklo, takže... Good shit. Tamhle někdo je, že to je ta ženská, co jí upadne hlava určitě. Není? To je zvláštní. A tamhle je nějaká ženská. What the fuck?
A ne tamhle. Stalo se nám tohoto už? Nějaká ženská. Oh, tyhle tý teďko mu padla hlava, viděli jste to? Ona nás to zase, co znamená, co nám udělala, proč to? What the fuck? Mě přejel mraz po zádech, upřímně. Zajímavé. To znamená, že... Hele, vidíte ho? On tam je. Můžu odsud odejít. Můžu odsud zdrhnout, můžu mu utéct. Já nechci, abys mě znásilnil. Ty zrůdo. Ty perverzáku. Okej. Tady nic není. Hele, tady je ten střelec. Nevím, jestli se nám tohle už povedlo někdy najít přímo na streamu nebo tak, ale... Wow. On tam někoho zastřelil, vidíte, tam byla prostě krev na zdi. Tam je mrtvola krev. A teď zabil i nás. Wow. OK. Ale dali jsme 10 dní. 1.80, dáme si flashback. A hele, tamhle je. Počkejte, není to střelec? To je střelec. Wow. A on stál venku, to se mi snad ještě ani nestalo, že bych potkal střelce venku. OK. Takže zatím, bratři a sestry...